Ahoj, já jsem Dita, jsem z Czechitas a tohle je 5 důvodů, proč bychom se měli chtít vzdělávat. Za prvé, otvírají se nám nové dveře, nové příležitosti. Za druhé, musíme se vzdělávat, protože ta práce, kterou děláme dneska, se nám mění pod rukama. Za třetí, učením se neboli vzděláváním trénujeme tu dovednost budoucnosti, kterou je adaptabilita. Za čtvrté, vzdělání neboli nové poznání znamená lepší spokojenost. A za páté, jakákoliv mentální aktivita zpomaluje stárnutí.